Zdravím všechny příznivce analogové fotografie. Dneska bych vám chtěl představit fotoaparát, který je snad nejikoničtější a nejdostupnější fotoaparát, který byl tenkrát ve východním bloku. Z řad kinofilmových zrcadlovek to nemůže být nikdo jiný než fotoaparát Zenit. Konkrétně to, co mám tady v ruce, tak je můj nejoblíbenější Zenit 11. Na rozdíl od TTL, které mě neměřilo přesně, tak selenový expozimetr mají velice špatnou pověst, ty selenové expozimetry. Což svým způsobem i chápu, vzhledem prostě k té chemické nestabilitě, ale co jsem vždycky měl za exemplář, tak vždycky mě to vždycky měřilo přesně. Jinak, co bych tomuhle fotoaparátu vyčetl, tak absence dlouhých časů. Nejdelší čas je tam 30. Aspoň mě budíš útěchou, že je tam samospoušť, což mě tedy jako notorickému selfiečkáři velice vyhovuje. A je tam samozřejmě i možnost valp. A dále potom standardní základní objektiv pro tento fotoaparát Helios 58 mm, tak má fantastickou kresbu. Je tedy pravdou, že ve srovnání se svými německými, východoněmeckými protějšky od Pentakonu neoplývá takovou možností prostě více funkcí, třeba je tady nejvyšší světelnost dvojka, když to třeba na Pentakonu, který mám na praktice, tak je největší světelnost 1.8. A zase naopak, když chci zase zaclonit, tak opět tady ta helioska pokulhává, nejvíc zaclonit to jde na 16 a u toho Pentakonu to jde na 22, jestli se nepletu. Jo, 22. Ovšem zase ta helioska má velkou výhodu oproti tomu východoněmeckému ekvivalentu. Je úžasně hermeticky uzavřená. Jo? Tam stěží, na téhleté heliosce stěží najdu, ne jenom téhleté, ale vždycky, když jsem měl nějakou heliosku, tak stěží jsem tam našel smítko. Jo? To je takřka detektivní práce, když to na těch východoněmeckých objektivech, tak tam bohužel ten bordel jako je. No. Naštěstí to jako nemá nějak extra vliv na fotografii, takže takhle. No. Jinak Zenit. Určitě není Zenit jako Zenit. Nejstrašnější zkušenost, tak to je se Zenitem, to byla vlastně moje první kinofilmová zrcadlovka, Zenit E. A to jsem nafotil jeden film a pak se mě zasekla závěrka. Jo, už to bylo zasekané, takže to šlo do popelnice. Samozřejmě objektiv jsem si nechal. A nešlo do popelnice, já jsem to nějak jako rozdělával na součástky a co potom jsem s ním udělal, to už, no to je jedno. Co se týká závěrky na téhleté jedenáctce, tak měl jsem spoustu jedenáctek, které jsem dostal jako darem. A některé posloužily na polepy pro Hranol Pentakonu 6. A u jednoho jsem se dokonce pokoušel, abych si osvojil jako, řekněme, určité servisní práce, tak jsem se záměrně pokoušel na jedenáctce tu závěrku zničit. Na chvíli jsem ji zasekl, ale prostě pak se rozběhla a jela dál. Prostě to jedenáctka prostě pro mě nezničitelný stroj. Jo. Pak jsem konkrétně tam tu jedenáctku věnoval nějakému pánovi, který si ode mě kupoval nějakou čajku, tak jsem mu to dal jako bonus. Takže tak, no. Za mě prostě fantastický foťák. Samozřejmě někteří si asi tě ťukají na čelo. Fotil jsem i s praktikami, byl bych hlupák, kdybych tvrdil, že praktika je lepší než Zenit. Obráceně, kdybych tvrdil, že Zenit je lepší než praktika. Ale prostě mému srdci je tohleto nejblíž a hlavně pro mě Zenit model 11 je prostě nesničitelná věc. Tak jo, čau.